Vydrží, majstro, vydrží. Vyhrává pan Martin Brňo. Pokud se vás zvířata má tak nevíte, tak to není. No, čekáme do otázky. Když komunikovat s Ukrajinou, s téma stěma, to to nejde. Ale pokud komunikujeme, tak to se musí dívat. Já to mám daleko. Já vám proto vyšel na to, jsem nazbíral trnek, jak jsem se rovnou stavěl. Chodíme, velké rozestupy a chodíme. Ani volím takovou takovou dneska prodává peníze. Mamaro, my tleskáme a pozbudíme je. Vidíme. Hi, Gabasha. Hi, Gabasha. Hi, hi, hi. Oni mají nějaký všeobecné a vypadlo. Bondi!